Tak přijdou básničky, které jste možná někteří z vás, moc vás tady není, co byly na předchozím vystoupení, ale mohli jste je tam slyšet. Akorát, že se nám situace od minula trošku změnila. Marta nemá střevo, to, co leží vlevo. Přišla o něj v souboji, už se o něj nebojí. Teď se hodně směje a střevo si přeje. Marta leží jako ryba, leklá, to je ale chyba. Leží, tiše usíná, prachy se dá do klína. Chce písničku vymýšlet, ona nechce přemýšlet. Hlavou prudce pohazuje a jazykem vyplazuje. Teď mě hodně bije, těžko se snížit. Vlátím Míšu po hlavě, hledí na mě váhavě. Když jí šlápnu na nohu, hned uskočí do nohu. Do rohu. Její křehké klouby obrůstají houby. Pořád mě šťouchá, nikdy neposlouchá. Když se měla smát, začala vážnou hrát. Nevidej pomsta moje, neuteče ze souboje. Já se totiž umím prát, tak mě není radno švat. Marta už tu není. Sedí ve vězení.